Všichni, já vás tam u dnešního videa, ve kterém se společně rozvíjíme dva bibidy boxy a trošičku mě naštvaly, ale víte co, k tomu se dostaneme, pojďme se pustit intro a jdeme rovnou na video. Nevěřím, nejsi špatná, máš na to, jsi odvážná, nechte už jí být takovou. Nechte mě už být takovou! Takže, tohle je Myška, tohle je Maxíček, kdo pořád neznáte naše kočičky, tak tohle je naše holčička Myška, jmenuje se Mini, ale my říkáme Myško. A tam to byl Maxíček. A ještě máme Boníčka, ta někde dole spinka. Takže, abych se dostala k té věci. Samozřejmě, jako klasicky, prostě clo, poštovné, haha, box třikrát tak drahý, ale well, víte co, my potřebujeme tenhle ten nový box, který jsem si předobjednala, Wizards World by Bibidi, což je Harry Potter box. Potřebujeme ho prozkoumat a jestli bude zajímavý, tak si ho necháme a budeme pokračovat s touto sérií na mém kanálu. Ale tenhle ten box, já vím, že jsem už v minulém videu říkala, že to je poslední Disney box, který mi dorazí, jenomže dorazil další, ještě ke všemu vánoční. A já jsem byla tak jako skeptická, když jsem to viděla, tak jsem to otevřela a přečetla jsem si cheat sheet, ale nepřečetla jsem si celý, přečetla jsem si to asi takhle. Pojď. Takže. Disney Traditions, Lillian, pozor, Lillian a Loungefly a Disney něco. Říkám, a takže to bude, řekněme, můj box, protože kdyby tam bylo něco mamky, tak by tam bylo napsáno Mini nebo Mickey, takže jsem si říkala, takže to dám do dnešního videa. A jsem na ně docela fakt naštvaná, protože jsem jim už třikrát zdůrazňovala, že nechci Lillian. Už mám tři Lillian od nich. A my máme další. Wow. Wow. Já se budu snažit tu Lillian někdy prodat. Ale nevím, jestli se mi to povede. Každopádně uvidíme, jestli náhodou ta Lillian bude lepší než všechny ostatní Lillian, které byly. Ale vždycky to říkám a vždycky je to ještě horší, takže yes. Máme to v takovéhle úplně úžasné tašce. Já už jsem na Bibi naštvaná, takže už podle toho rovnou prostě poznáte můj mood, takže já jsem fakt naštvaná. Ale víte co, hej, to je všechno v pořádku, to my zvládneme. Takže máme tady bombu do koupele. Palec nahoru za bombu do koupele, protože bomby do koupele já zbožňuju. Tohle je peppermint shower bomb, je teda úplně celá rozmlácená, protože s ní samozřejmě všude házeli. A tohle je exkluzivní Disney parky bomba, wow. Wow. No dobře, tahle ta bomba počítám, že stála aspoň $12. Ale voní hezky, takže já si ji dneska asi do vany jako dám. Takže to by byla první věc. Pak je tady druhá věc a to je Blind Box Pin. Mulan. Já mám takový pocit, že jsem si tuhle tu věc dala do svých preferencí. Ne do preferencí, do svého... Prostě do takového listu, wishlistu, do listu přání. A je to teda takhle surprise pin a ono je to celý od té bomby. Ale když se podíváte takhle dozadu, když vás to zaostří, tak tam můžete vidět všech 6 pinů, který můžete získat. A já tak nějak dřív piny sbírala. V roce 2018 jsem si koupila hrozně moc pinů a v roce 2019 pár taky, přímo v Disneylandu. Ale pak, když jsem tam byla už jakože 2020, tak jsem si nekoupila ani jeden. Protože mi přišlo, že jich mám nějak hodně. A co tohle to bude? Wow. Tohle to je čtverec. A na tom čtverci nějaký brouk. Máme tady poškozený pin. Bylo by to nádherný. Jakože fakt by to bylo nádherný, kdyby tam nebylo to, co vidíte tady. Taková velká odřenina, vlastně celý to, co vidíte, celý tohle to je odřenina, která jako nejde dolů. Je to prostě, jak kdybyste to něčím přijeli, takže to je naprosto zničený. Jdeme na další věc. Tady je ta Lillian, A poslední věc je tady Showcase Disney Traditions a oni mi to
hodili vrškem nahoru, takže já už vím, co tam je. To je další věc, asi nad kterou by se měli zamyslet, že když to balej, tak by rozhodně neměli dát obrázek toho, co tam je směrem nahoru. A měli by to nechat jako překvápko, měli by to zabalit směrem dolů. Ale tak každý máme na to jiný názor a každý jako to bereme jinak. Třeba oni rádi nejdřív napřed vědí, co tam mají a pak se to rozbalujou. Jej. A je to princezna. Jehej. Máme tady popelku. Jakože asi není úplně špatná, ale mně se zase tak nelíbí. Není to tak, jako že by byla ošklivá, nebo jako že bych chtěla říct, že prostě jí to nesluší, nebo něco takového, ale mně se nelíbí, jak je strašně huňatý vlastně ten spodek a tady prostě jsou ty šaty a tady je jenom takhle jako kus, víte co? Že je to prostě takový, jestli to vystavíte na poličku někde, tady vy to nevidíte, tak dejme tomu tady, tak prostě co vidíte? Prdlajs, jo, takže je mi to líto, rozhodně bych chtěla asi jako mít jinou postavičku, nějakou, která by třeba stála, fakt jako kdyby to byla celá postava, ne takhle, ale jakože nechci si stěžovat, nechci být rozmazlená sakra, ale jenom chci, abyste věděli, Bibidi Boxy, já si normálně platím a jak jsem říkala na začátku, tak platím navíc ještě poštovný, který většinou stojí od 25 do 30 dolarů, plus navíc platím ještě clo a za ty dva balíčky já jsem dneska dala 1000 korun, takže jenom abyste si to uměli představit, že fakt zaplatím prostě minimálně jednou tolik. Takže na to můžu říct svůj vlastní názor. A tady máme tu Lillian, která je teda trošku oprášená. Co to bude? Zase nějaký. Já nenávidím ty vaše náramky úplně. Alright. Na tom osobním náramku se píše Do as dreamers do, což znamená dělej jako snílci dělají, nebo jak jinak si to přeložíte. Alright, víte co? Děkuju za vaši snahu, ale tohle je věc, kterou já ve svém životě asi úplně nepotřebuju. Já bych na ten box nebyla tak naštvaná. Jako když jsem jim prostě třikrát napsala, že si vyloženě nepřeju Lillian a dala jsem jim tam do preferencí stučněný nápis se třema vykřičníkama, že nechci Lillian a dopsala jsem jim k tomu, že už dvakrát mi poslali proti mé vůli Lillian a že po třetí už ji opravdu nechci. Hello! Pošleme ti rovnou další. Takže tady prostě mě jako fakt ty Bibidi Boxy strašně naštvaly, že oni teoreticky, oni vám pošlou všechno, co vy jako nechce. Oni vám prostě pošlou, co mají na skladě a je jim jedno, jestli vy to v preferencích máte nebo nemáte, prostě vám to pošlou. Což znamená, že já když v preferencích mám, že chci Star Wars a že sbírám teda ty Traditions, tak dobře, Star Wars mi dorazily už hodně dlouho a Traditions jsem dostala, ale ten zbytek teda je takovej, pošleme ti to teda, protože to tady máme a nikdo to nechce. Ale ten Harry Potter box by mohl být úplně jinačí. Harry Potter box jsem koukala na pár unboxingů od amerických youtuberů a docela se mi líbilo, jaký hezký věci posílali. A ten box teda je hodnota 50 dolarů, plus si připočtěte minimálně jednou tolik na poštovním a nac. Takže teoreticky jsem zaplatila za ten box 100 dolarů. Tak se jdeme podívat, co tam uvnitř asi tak bude. Do preferencí jsem se napsala, že zbožňuju Hermionu a že mám ráda cokoliv Gryffindor. Takže tady se mrknu. Oh. Happy birthday. Děkuju, je leden a já jsem měla narozeniny v listopadu. A on už je vlastně únor. Ha. 3 měsíce? Have the best birthday ever. Děkuju. 3 měsíce pozoru. Wow. Tohle vypadá velice cool. Takže já to nebudu otevírat, jenom tady vidím, že ty věci
stojí... Wow! Mám tam tři věci. A všechny jsou celkem drahý. Tak se jdeme společně pojít do Harry Potter boxu. Oh. Wow! Oh, můj bože! Oni jsou... Tak přesně ono, o čem mluvím. Oni ten váš první box vždycky udělají tak, aby vás extrémně nadchli. A pak už je to nezajímá. Ale já jsem jim napsala, že ještě nemám svoji nebelvírskou šálu. Now I do! Oh můj bože, oni mi poslali moji nebelvírskou šálu. Wow, ta je dlouhá. Wow! Wow, Deluxe Edition. 250 cm. Wow! Wow! Oh, škoda, že ta zima už končí. A je tak cool. Oh, takže máme to na takovýmhle, ne, máme to na takovýmhle hezkým semišovým ramínku. A ta šála je pěkná. Koukala jsem v tom packing listu, že stojí $35. Ale extrémně dlouhá. Mě tahle ta šála bude víc než pod kolena. Páni. Podívejte, to je pěkná žehlovačka. No jo, no tak prosím. Tak to jo. Pak mi tady vypadla jedna věc. a to je taková figurka a my máme teda Bugbeak. Což je ten klofan, mám takový pocit. Jestli se tak nejmenuje, tak pardon. Tuším, že bude hrozně rozkošnej. Jej! To se právě nestalo. To se právě nestalo. Wow. Tohle se právě stalo. No, jakože naštěstí teda, když to slepím, tak nebude tak nějak úplně extra vidět, že to bylo rozbitý. Ale jakože... Chudinka, malej. No každopádně, já jsem čekala, že bude z nějaký takový ty gumy, protože přesně tak tady na té fotce vypadá, kdyby byl z nějaký úplně, víte co, takovýho toho materiálu guma na gumování. Takže na to se musí velice opatrně. A tohle slepíme, no problémo. A jdeme se podívat na poslední věc, která tady v tom dnešním videu bude. Wow! Wow! This is cool as heck! Máme tady takovou sadu do vlasů, kde je jedna skrančí s takovýma těma, víte co, s těma motýlkama, mašličkama, nevím, jak se to tomu říká, cancourama. Pak tady máme takovou mašli do vlasů, která je vlastně udělaná jako taková ta sponka. Taková ta zapínací, zvláštně zapínací sponka. A pak tady máme čelenku. Nice. Tohle vypadá velice cool a určitě rozhodně, kdybych třeba byla, což dlouho nebudu, ale kdybych zase jela do Harry Potter studia, a, nebo do Ameriky, do toho prostě Universal studia, a tam by měli ten set, tak já jsem si pozitivně jistá, že bych si ho koupila, protože to jsem koukala v tom Chichitu, byly dvě věci za 15, takže tohle to stálo 15 a tohle to stálo 15 a dejme tomu nějakých 300 korun za, nebo 300 něco korun za ten set je dost slušná cena a rozhodně by to jelo domů se mnou. Ona je taková hrozně jako kvalitní, když se na ní šáhnu. A má teda Harry Potter cedulku. Cool. Pak tady máme teda tuhle tu věc, která se nosí asi jako jakkoliv chcete, ale já jsem vždycky tyhle ty čelenky nosila na způsob halu. Nějak tak. Vůbec, jakože,
Jakože když jsem chodila na táboře jako dítě, tak jsem fakt ty členky nosila takhle. A já se pamatuju, že jsem měla asi 4 různě barevný prostě a furt jsem je střídala. Ale v dnešní době by to ty holky podle mě nosily spíš tak jako to se stát nemělo. Spíš si myslím, že by se to dali nějak do culíku. A nebo by si to dali takhle, protože v dnešní době už se nehraje na to, jestli vám lezou vlasy do očí nebo ne. V dnešní době se hraje na to, abyste vypadali cool. Takže asi si myslím, že by to nosili takhle. A rovnou teda vyzkoušíme ještě i tuhletu sponku s tím extrémně zvláštním zapínáním, který jsem stejně nikdy nepochopila. Oh, yay! Jsem dostačující Gryffindor, ne Belvír. Tak jo, a to by bylo všechno z dnešního videa. Harry Potter box asi předplacený nechám. Ale jsem strašně šťastná, že ten Disney box jsem už dávno vyhodila, protože já nevím, mám takový pocit, že čím díl tam u nich jste, tím víc na vás kašlou. Takže já se na ně vykašlu taky. Ale ten Harry Potter box je fajn. OK, takže tohle to bude všechno z dnešního videa. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího zase. A ahoj!